teď rekurzivní varianta. Jak je vidět, tak Fibonacciho čísla, NT číslo se počítá jako součet dvou předchozích. To znamená, je docela přirozené mít v té rekurzivní implementaci vlastně napsaný tenhle ten vzorec. Takže přímo to člověk může přepsat jako nějakou fibr funkci, řekněme, jako pro rekurzivní enko. Pokud n je 0, tak vrať 0. Pokud n je 1, tak vrať 1. A jinak vrať fibr n minus 2 plus fibr n minus 1. Takže tohle je v pořádku. Mám tady tu větev pro NT prvek, která mi to redukuje na nižší hodnoty n-ek, a mám tady tu bázi pro 0 a 1 v pohodě. Jak to teďka otestovat? Jedna možnost, použiju ten test pro fib a jenom to změním na fibr. Při takovémhle programování potřeba dávat si pozor, aby když člověk píše novou rekurzivní funkci, aby v těch rekurzivních voláních měl opravdu fibr a nenapsal tam třeba náhodou jenom fib. Jo, občas se stane. Takže spustím a testy prošly. Super. Teď vylepšování. Když n je 0, tak vrať 0. Když n je 1, vrať 1. To znamená v obou případech vrať n. Že jo? A teďka mám dvě stejné větve v podstatě v ifu. Dalo by se napsat elif, že jo? Tak je můžu sloučit, to znamená, pokud n je menší jak 2, tak vrať n. Tím to o trochu zkrátím. A testy pořád fungují. Je potřeba, vlastně tady nemám komentář, ale komentář napíšu. A jaká je časová prostorová složitost, bych zatím neřešil. Budou trošku jiné. Pardon. Ale co bych chtěl řešit, je zkusit to tak nějak experimentálně. To znamená, řekněme, pro všechna NK od 0 do 50, to znamená 0,49 se to zavolá, bych si chtěl vypsat, kolik je fib N. No. A když to spustím, tak dostanu výsledek relativně rychle. Když se ale řeknu o fibr, tak protože vím, jakou to má časovou složitost, tak očekávám, že se stane toto, že to vypisování postupně zpomalí, až se víceméně zcela zadrhne. By bylo asi dobré vědět, kolik je to enko v tomhle okamžiku. Takže vypíšu nejdřív enko a potom výsledek toho fibu rekurzivního. To vypadá takhle. To znamená, že někde kolem 30 se to zasekne, zpomalí. A teď se možná ještě dočkáme 34, ale 40 bych už nečekal.
od tohohle programu třeba. Aspoň ne dnes, možná ani zítra. Takže tak. Já teda ukončím jeho trápení. A